Já jsem zjistil, že se nám sem dostavil vzácný host, který nám umožní přerušit tok našich projevů. A poprosíme na pódium zpěváka pana Ivana Mládka a jeho kolegu pana Mrázka, kteří si přinesli své hudební nástroje a my si té podpory velmi vážíme, protože je to podpora. My jsme si pomalu navykli v dřívejších dobách, že nebo v těch nedávných dobách, že politické strany mají své meetingy a platí tam show businessové hvězdy, a tak my chceme zase vrátit ty věci tam, kde mají být. Že svoji politickou stranu si platíme my z našich členských příspěvků a pokud nás nějaký umělec chce podpořit a je to sympatický umělec, tak si toho velmi vážíme a je to jeho vůle, že přijde nás takto povzbudit. Takže mistr Ivan Mládek. Tak, dobré odpoledne, vážení přátelé. My jsme přišli podpořit stranu svobodných a vysvětlím, proč od revoluce podporujeme pravicové strany, kde máme sociální cítění a jsme přesvědčeni, že se může výrazně pomáhat nemocným, invalidům, starým a dočasně neúspěšným. Jedině, když stát prosperuje, že jo, a to vám tady, co jste přišli, asi nemusím vysvětlovat, proč prosperuje ten stát, když se podporují úspěšní a ne jenom neúspěšní. Také my jsme přišli jako z nás podpořit stranu svobodných z přesvědčení zadarmo, z vás nikdo nám nedal žádný peníze, můžete se vás potom prošacovat, až půjdeme odsaď. Taky bych chtěl vysvětlit, proč jsme třeba teď podporovali ODS Plzni, přestože jako média jsou plný jako korupce a já nevím, z nejich nepoctivostí členů ODS. Já si myslím jinak, že to ty média trošku přehánějí, mluví se furt o těch 5% nebo ještě menším procentu nepoctivců, o těch 95% poctivých se nemluví. Nehledě k tomu, že se krade napříč politickým spektrem, že je jenom proto, že někde někdo něco provede, nebudeme měnit politické názory, to je záležitost policie, legislativy, soudu a tak dále. No a že média si vemou na levicovi, naše média si vemou na mušku, hlavně pravicovi politiky, to je pokupitelné, to je taky zábavnější, že jo, aby ty lidi si kupovali ty časopisy noviny, kdyby se psali jenom pozitivní věci, tak to nikdo nekupuje. Představte si, že by v novinách byl na titulku třeba Dečas zase nic neukrát, nebo Němcová zase nevzala úplatek, že jo, tak to je nuda. Tak nic, vážím, přátelé, my jsme vám přišli zahrát takhle jenom v takový opravdu nejmenší sestavě tady s Honzou Mrázkem, to je Honza Mrázek, tohle to. Má dneska velký den, dneska ve dvě hodiny ráno se mu narodil pěkný kluk, potleskuje Honzu Mrázkem. Ten věk taky je po 65 úspěch, 4 kila má kluk, z toho 3,5 hlava. Tak, vážení přátelé, my vám zahrajeme v písničku, kterou jsme schopni tak zahrát ve dvou, třeba písničku Zlá baba.